A Brázil se správně naštval a získává pátý bod pro hosty Sudě a utkání na 5-7. Piča, vole! Podává Vít. Čapa je! No teďka tam Martin Petak se vykutnal Brázil na pítě. A získává 8 bod, celkovice 8-5. Nedráždilo. Na podání Fletač. I tento míč zvládl Ondra Vít a získává 6. bod pro hosty, tak utkání je 6-8. Na podání Vít. Vít skončí mimo hřiště a domácí získávají 9. bod, mají první sebou. Na podání Zletak. Zrážděl snižuje Zlajzí na 7-9. Podává Vít. Janko Pirič ukončuje tento set nekompromisní sekcí domácí vítězí 10-7. Na podání domácí Martin Fletač. Pojď ty! A práci odkazní první míč. Domácí se ujmej vedení 1-0. Na podání Fletač. Kde máte peníze? A i druhý místa výrazě včera se vyšlo 2-0. Na podání Fletač. On hraví, snižuje stav utkání na 1-2. Podává Vít. A viděli jsme jeden z velmi pěkných zákroků Ondry Víta. Hosté, Trnava lista v utkání na 2-2. Vidíš, Ondro, je to o zranění hrát všude. Víte ti, ale nebo vole. Na podání Vít. Vyšel si, Ondro? Říkám ti, že to dá se svoje! A Martin Fletač získává 5. bod pro domácí celku, že to bylo vedení 3-2. Dobrý, dáme bod.
ty půlky si tady. Říkali jsme, že si každý ty prostě, jo? Já se Janko Kiri. A hosté získávají i čtvrtý bod, ujmají se vedení 40. Na podání i další bod získávají hosté, co se tání je 5-3. Okamžitě trenér domácí se bere time. A diváci už se vycítili, že je potřeba pomoci poprvé vysvětání domácí, aby i tento set, pokud možno, jak budou rezervaný, dál vystavit. Ne, já se mi dát dva budu. Podání Ondra Vísa, utkání je 5-3 pro hosty. Super, super, Matěj. A je věc, že Michal Dolček poradil domácí jak na hosty a domácí snižují se utkání na 4-5. Podává Kili. Jdeš dopředu a růžu. Hebe, on jdeš dopředu, ať tam mohu, sám. Ale tohle už se mohou Indra vybrat. Martin Pekač srovnává se vůstání na 5-5. Na podání Kili. Jdeš dopředu hned. A Dráždě získává bod pro hosty, hosté se víme vedení 6-5. Ale jdem, jdem, jdem. Na podání Ondra Vík. A další bod získává ZPS v Ostravě 7-5. Na podání Ondra Vík. Kili snižuje na 6-7. Lajna Prášová tady. Tak podává Kili. Ano, to bylo podání, které nevykonal Dráždě. A domácí srovnávají se utkání na 7-7. Můžeš to zádu. Hosté, reagují tajmen. Můžeš kam chceš, A podívej se,
pojďte tady všude. Ale ne, pojďte tady všude. Já to asi nevím. Tak si kokot, tak nenakopně spíhu, to nevadí. Vadí to. Tak to zutání 7-7, podává Kirik. I když se může rád všude, tak bude ani toto, že to nestačí. To kouzíš, Bédo! Kiri 8-7. Prává Kiri. Tak tohle už bylo nezabíné podání. Hosté dotahují a srovnávají stav utkání na 8-8. Na podání Ondra Vík. A Brájtě zauzadoval na síti, blokoval. To je taková kapka, vole! A získal 9. bod pro hosty. Za trest vede 9-8. Jerem, pojďte už, jerem! Dopředu, kurva! Martin Fejkas dotahuje to chytání na 9-9. Máme tady před námi poslední místo a to se to. Vystává tento bod, to tam víte podání. Čelákovice získali druhý zápas 2-0. Takže stav dnešního zápasu je 2-0 pro Čelákovice. Když jste i Brájtě hecoval všemovným způsobem, tak na konec vítězné.